Tak Ládi, jak se vám stávalo ráno na ten dnešní zápas? Asi ty si vyjížděl možná z Ústí, tak si... Z Děčína, promiň. Tak asi jak to teda bylo? No, tak těžký samozřejmě. Vyráželi jsme od nás z Děčína 6, kluci z Ústí museli ještě o nějakých 35 minut dřív. No a Kellerman z Litvínova stával ve 3.45, takže těžký, no. Jako, ale na to se samozřejmě vymlouvat nemůžeme a myslím si, že to ten zápas jakoby ovlivnilo asi, ale jako ne, že by to bylo nějaký výrazný. Dobře, a kde vidíš, kde se lámal zápas, nebo kde jste chybovali, nebo mohlo se to nějak otočit? Chybovali jsme tam, kde jsme řekli, že chybovat nechceme, bohužel, na těch mantinelech a asi chyb jsme dostali asi 3 nebo 4 góly. A samozřejmě střelba chyběla od nás, jo. Na 13 střel nemůžeme vyhrávat, to je těžké. Dobře, tak děkuju a přeju do dalších zápasů, hodně úspěchů, ať se daří. Díky.